Ahoj, já vás vítám u dalšího videa pro geocachingové začátečníky a v tomhle díle se podíváme na to, na co jsem už upozorňoval v minulém videu, a to jsou cache s atributem T5. 5 hvězdičky terén, cache, na kterou budete potřebovat speciální vybavení. Já jsem si tady vybral pro ukázku jednu cache od kamaráda Brumlíka, který rád dělá stromovky, a ukážeme si to na jednu takovýhle cache. Protože Brumlík má všechno jako prémiovky, tak já se budu snažit, abych neprozradil souřadnice a abych neprozradil ani číslo cache, aby na mě trošku nebyl potom naštvaný, kdyby tohleto video viděl. Ale ukážeme si na tom, na co si dá listingu pozor a čemu byste měli věnovat pozornost. Tak, vybrali jste si cache, v tomhle případě jsem našel Bukvoně tajemného. Zase vidíte autora. Já to tady ukážu na tomhletom screenshotu, právě proto, aby nebyl vidět ten kód a souřadnice. A vidíte tady, že obtížnost je 2, to znamená, že na tom místě, kam jdete, ji nebudete mít problém najít. A máme tady terén 5. Ten terén 5 už by vás měl zarazit, protože říká, že k odlovu té cache budete potřebovat nějaké speciální vybavení. V tomhle případě lezeckou výbavu a zkušenosti s lezením, v tomhle případě na stromy, ačkoliv z názvu vám to v tuhletu chvíli nemusí být úplně jasný. Tak a půjdeme do toho listingu. To jsme probrali obtížnost a terén a tady máme potom atributy cache. Je tady, že zabere více než hodinu, je tam vyhlídka, tenhle horolezec říká, že potřebujete horolezeckou výbavu. Je dostupná 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, je dostupná i v zimě, je v nebezpečné zóně, vyžaduje týmovou spolupráci, k tomu si ještě něco potom povíme, vyžaduje lezení po stromech, důležitý atribut, kterýmu věnujte pozornost, klíšťata, nebezpečná zvířata, trní a pak jsou tady ještě jedovatý rostliny. Takže jste koukli na obtížnost, koukli jste na terén, řekli jste si, že by vás to zajímalo, takže jste se koukli do atributů. Pořád vás to ještě neodradilo a jukneme se v zápětí na listing. Takže název, je tady listing, popis té cache, jedeme dolů. A už vám asi začíná být v tuhle chvíli jasný, když nevíte, o jaké cache, že se bude jednat o lezení, což už jste zjistili z těch atributů. A dostáváme se tady k obrázku od Ownera, který ukazuje, kde ta cache je. Takže on vás přímo navádí, říká vám, tady na tom stromě, v těchto místech je ta cache. A samozřejmě ten obrázek tam může a nemusí být. A máme tady k tomu napsaný hezký text. Ať se to nezdá, první větev je v nějakých přibližně 20 metrech, takže krásné volné lezení při kmeni tohoto krasavce. Určitě si to také užijete jako já s piklíkem. A abych nebyl tak hardcore, nedával jsem cache úplně nahoru, ale o kousek níže. Přeji tedy pohodové lezeníčko. Tak, vidíte, kde ta cache je? Věřím tomu, že tenhle typ stromu je zrovna ten, na který by se začátečník nevydal právě bez věcí na lezení, protože tady dole nejsou ani větve. Bohužel se dost často stává to, že když je takéž na stromě označená T5 a jsou tam přístupné větve, tak dost často kačeři hazardují se svým životem a snaží se po těch větví dostat k té keši. Tady to evidentně nehrozí. Jo, nikdo se na takovouhle keš bez znalostí nebude vydávat. Ale pozor na to, kde ta T5 je, nesnažte se, i kdyby tam ty větve byly, po těch větvích lézt. Nestojí to za zničené zdraví, jak už jsem samozřejmě upozorňoval. A tady dole potom ještě poznámka ke cache, většinou to bývá úplně pod tím listingem, kde owner chce upozornit na něco speciálního a owner v tomhletom případě upozorňuje na důležitý věci. Budete potřebovat lezecí cajky na stromy, hodí se i další smyce na dojištění u cache, ta je ve výšce přibližně 23 metrů, takže 50 metrové lano doporučuji. Buďte velmi opatrný a třeba se vám také poštěstí vidět tu nádheru, kterou jsem viděl já. Tak, takhle pěkně to tam Ownr napsal a vy byste si na to měli dát pozor, měli byste tomu věnovat pozornost a soustředit se na to, co vám v tom listingu píše,
tak, abyste se nezranili a nedošli k nějaký úhoně, abyste se domů vrátili zdraví. A teď se ještě vrátíme nahoru k tomu atributu vyžaduje týmovou spolupráci. A to je pravidlo, který je obecný a platí nejenom pro geocaching, ale pro veškeré outdoorové aktivity. Když půjdete třeba do hor na procházku sami, nebo půjdete právě na lov keší, nebo cokoliv jiného půjdete dělat do přírody, kde nepotkáte dlouho živáčka, tak tohle pravidlo za prvý říká, že je dobrý mít někoho sebou, protože vám se na tom místě může něco přihodit, takže by bylo dobrý mít někoho k sobě, kdo vám případně zavolá pomoc. To je jedna věc. A druhá věc, která platí obecně, pokud jdete někam takhle mimo civilizaci, třeba i do lesa, je vždycky dobrý říct někomu, kam jdete, nebo v jaký části republiky, nebo v jaký části lesa se budete pohybovat a říct mu, hele Franto, já jdu ve 2 odpoledne tady do lesa kolem tohohle toho a tohohle toho jezera a jdu tam lovit keše a vozvu se ti v 6 večer. A ten člověk ví, že když se v 6 večer neozvete, tak že vás má začít schánět. Že prvně zavolá vám a když vás nesežene, tak začne burcovat lidi, kteří vás začnou hledat. To je hodně důležitý, na tohle si dávejte velký pozor. Je to ochrana před tím, aby se vám něco stalo. Teď jsem se v tom trošku možná zamotal, ale dělejte pro svou bezpečnost maximum. A já teďko ještě po tomhletom vám dolů hodím odkaz, protože tu aplikaci mám hodně rád a myslím si, že hodně pomáhá, sleduju to i na internetu a to je aplikace Záchranka, která je pro mobilní telefony, v případě, že se vám něco stane, tak ta aplikace vám může hodně pomoct, ušetří vám hodně času v lese, ta aplikace potom odesílá, pokud by se vám něco stalo, na záchranu složky vaše informace, vaší polohu, takže ve chvíli, kdy se musíte hlavně starat sami o sebe a třeba i o to svoje zranění, vyvrknete si nohu nebo cokoliv, nemůžete se z toho lesa dostat, tak vám strašně moc ulehčí práci, takže já ten odkaz dávám dolů pod video. A hlavně vám přeju, ať se vám nic nestane a v příštím díle se potom podíváme na další věci, které se týkají geocachingu pro začátečníky. Takže díky moc, že jste tohle to sledovali a přeju vám hezký večer, šťastný odlov a hlavně se vraťte domů zdraví, protože to je to nejdůležitější.